se mi podařilo skutečně dlouho plánovanou výstavu mých obrazů. Musela jsem si 2 roky počkat, než byl prostor muzeu volný, což děkuji, že se vůbec podařilo obrazy dostat takhle na veřejnost víc. Přišlo dost lidí, kteří hned v začátku byli velice, velice pozitivní z obrazu, což mě těší samozřejmě a věřím, že se dál přijdou impulzy k něčemu, co mám malovat, protože vždycky mě to vede pouze to intuicí a nikdy to není dlouho plánovaný, co mám na to plátku dát. Děkuji za dnešní účast a děkuji za prostor, který mi byl poskytnut.